Venku nádherný počasí, je nejvyšší čas vyrazit ven. Chceš jít jako rýtko, Ukaž korýtko. Já bych jel na stůl, já osobně bych jel normálně na to na stůlníky na kravatě. To je moravská děvčica. Jak se ta skála skáří. Podívej, podívej. Tam bych potřeba hodit já. Podrž. Já si dám na to roušku. Já si dám na to brýle. No, aby to bylo aktuální. Uděláš mi nějakou tu fotku, jak crnkám do toho. Ještě blíž a teď už stop a jakoby opírej se o to, hlaď to. Tady to je domečku. Já nevím, kam to spěje. To je můj zelený dort. Ty, počkej, je děravej. Já koukám, kde je ten jelení příkol. On se kouká. Skvělý. Výborná kava a výborný dortíček.